Eva Vrabcová Nýveltová se rozhodla ukončit atletickou kariéru, tak jak se rodilo to rozhodnutí? Rodila se složitě a tím, že prostě to zdraví úplně nedrželo, tak to postupně tak vyplynulo a potom, jak jsem ukončila spolupráci s Olympijským centrem sportu ministerstva vnitra, protože se mi úplně nelíbilo, jak to dopadalo, tak a potom přišla nabídka právě od Karla Kapalba, takže se to tak jako všechno dalo dohromady a to rozhodnutí pak prostě bylo na snadě. Jak budete vzpomínat na tu svoji úspěšnou atletickou kariéru? Na to jedině v dobrým, protože i když jsem poprvé přišla na Český atletický svaz a tam seděl Tomáš Dvořák a Tomáš Janku a konkrétně Tomáš Dvořák pro mě byl už od dob, co jsem já atletiku sledovala, tak to pro mě byl hrdina, takže už jsem tam přišla, jak se mě rozklepali kolena, když to řeknu. A to a fungovalo to tam úžasně a vždycky na to budu strašně ráda vzpomínat a nikdo na mě nekoukal skrz prsty, když jsem tam přišla z jiného sportu, až ta podpora byla vlastně hnedka od začátku, takže jim patří obrovský dík. Dá se jmenovat nějaký jeden moment, na který budete vzpomínat nejvíce, který pro vás byl to nejvíc z té atletické kariéry? No, spíš to jsou tři, a to je první pražský maraton a ta atmosféra v Rančeku, potom mistrovství Evropy v Berlíně a potom New Yorkský maraton. Prozradíte, co vás teď bude čekat? Tak teď naštěstí mě Karlo podpořil i v nový životní etapě a budu mít pod sebou tým vytrvalců běžců, kteří doufám, že se budou posouvat a já bych se o ně měla starat a vytvořit jim takové podmínky, aby ty výkony zrůstaly a aby celý český vytrvalecký sport šel nahoru. Děkuju moc a za českou atletiku děkujeme i za super reprezentaci. Taky děkuju.